Naši Němci. Otfried Preußler, Němec z Böhmen. Na poslední stránce mistrovy knihy jsme jednou našli tajemnou formuli. Láska je silnější než všechna kouzla. Co všechno můžeme číst mezi řádky slavné knihy Otfrieda Preußlera Krabat, nebo chcete-li Čarodějův učeň? Nakolik je příběh o mlýně zlého čaroděje, odkud lze uniknout jen díky lásce, i jeho osobním vyznáním a zpovědí? A proč se u nás o tomto prozaikovi, jehož příběhy známe díky filmu Karla Zemana Čarodějův učeň nebo televizním večerníčkům Zdeňka Smetany s malou čarodějnicí a Havranem Abraxasem, proč se u nás o něm tak málo mluví? Jak Čarodějova učně, tak Malou čarodějnici i další knížky tady známe, ale nespojujeme si to, nenapadne nás hned, kdo je autor. Historička a publicistka Pavlína Kourová. Je to možná tím, že to jeho jméno tady prostě nebylo propagováno. Přece jenom to byl německý autor, tedy ještě vlastně odsunutý s těmi českými kořeny. Tak jestli tohle byl důvod, každopádně se nijak příliš nezdůrazňovalo, kdo je autor. Uvedeno to samozřejmě v tiráži nebo v titulkách bylo, ale že by vycházely nějaké články, rozhovory s ním, to neexistuje. A to, co se mu vlastně podařilo, přišel do toho Bavorska úplně bez peněz, chudý, s podlomeným zdravím a stal se jedním z nejznámějších spisovatelů z literatury pro děti a mládež, možná úplně nejznámějším v té druhé polovině 20. století. Prodal miliony výtisků, ty jeho knížky byly přeloženy do desítek jazyků. Tohle všechno vlastně dokázal člověk, který pocházel tady od nás a možná bychom si ho také měli nějak víc připomínat. On se jednoznačně pokládal za německojazyčného autora. Literární historička a ředitelka spolku Adalberta Štiftra v Mnichově Zuzana Jürgens. Na druhé straně, když byl dotázán, zvláště v pozdějších letech, na svoji identitu, tak říkal, že je Němec z Böhmen. Čeština proto slovo nemá žádný ekvivalent, protože Böhmen znamená trochu něco jiného než český. Böhmen znamená vlastně tu kulturní oblast českých zemí do roku 1918 nebo vlastně až do roku 1945. Takže on se ke své identitě české nebo böhmische hlásil, ale pokud jde o jeho dílo, myslím, že skutečně v tomto případě lze říct, že to je německý, německojazyčný autor. Který ale nikdy nezapomněl na své české kořeny, uměl česky, protože se češtinu učil od třetí třídy a také z ní maturoval. Jeho životní příběh začíná v Liberci. Liberec bylo v té době, kdy se Otfried Preußler narodil, tedy v roce 1923, převážně německojazyčné město a jeho otec, Josef Syrovátka, to příjmení rodinné vlastně bylo Syrovátka, oni se teprve celá rodina na začátku 40. let nechali přejmenovat na Preusslerovi. A jeho otec Josef sbíral pověsti a pohádky v Jizerských horách a vlastně tady v celém regionu německojazyčné. Byla to jeho vášeň a malého Otfrieda sebou bral jeho babička Dora Syrovátková, která měla česko-německý původ, mu také vyprávěla. A byla to vlastně taková lidová slovesnost, zase inspirovaná pověstmi a pohádkami. A to si všechno Otfried Preußler pamatoval a on o tom taky mluví, že to je v základu jeho díla a jeho psaní. Zajímavé je, že jeho kořeny z obou stran jsou české. I z druhé strany, z rodiny maminky, tak ti se zase jmenovali Červenkovi, tak jsou tam ty české kořeny. A jeho tatínek vedl kroniku města Liberce, nebo tehdy Reichenbergu, dělal městského archiváře a pracoval ve vlastivědném muzeu, kde založil sbírku betlémů. Ty betlémy, to byla jeho velká vášeň a radost, nashromáždili jich velké množství a i doma měli několik betlémů. Měli takový obzvlášť pěkný skrálík, a ten potom, když ta rodina byla odsunuta, tak se pak ztratil, ale Otfried Preußler potom v Bavorsku se snažil sehnat podobný, protože se mu potom betlému vyloženě stýskalo, měl ho spojený s domovem a ono se mu to povedlo, akorát tam chyběl anděl. A potom, když začal jezdit do Čech, tak vyhledal řezbáře, který mu toho anděla
doplnil a vlastně všechny ty vzpomínky z dětství, které se promítají do těch jeho knížek, ukazují, jak moc měl rád Vánoce. K otci Otfrida Preusslera, tedy k Josefu Sirovátkovi, ale potřeba říct, že on tedy podlehl vábení nacismu, přiklonil se tedy k té politice Henleinově a rozhodl, že rodina si změní jméno, a on za tenhle svůj aktivní příklon tedy k tomu národnímu socialismu a k tomu adorování tedy Třetí říše potom byl odsouzen po válce. Dostal 7letý trest, 5 let pobyl ve vězení a potom v roce 1950 byl odsunut. Mezitím už ale byla odsunuta jeho rodina, takže on potom tam se s nimi setkal v Bavorsku. A protože tedy měl v sobě neustále ty archivářské sklony a tu potřebu tedy věnovat se té historii, především Liberce, tak i tam začal budovat archív k dějinám Liberce a organizoval taková ta krajanská setkání. Takže to byl otec Otfrida Preusslera. Otfried Preussler, už jsme mluvili o tom, že se narodil v roce 1923, takže na začátku války nebo v průběhu války dosáhl dospělosti, patřil k těm, kteří vítali Mnichovskou dohodu a to, že se Sudety staly součástí Německé říše. V roce 1944, to už byl na frontě, vyšla jeho knížka Erntelager Geier, přeloženo znamená sklizňový tábor Geier. Je to taková kniha pro mládež, skutečně v duchu propagandy nacistické, ale on se vlastně jednak k tomuto svému mládí, on sám o tom moc nemluvil, vlastně až teprve ve stáří se k tomu začal vracet, kdy se vracel i ke svému dětství a mládí a vlastně ty zkušenosti zpracovával. A já si myslím, že se o tom vlastně nevědělo, že to asi není to, co by stálo v pozadí jeho, řekla bych přece jenom, relativně malého vydávání jeho knih v češtině. Řekla bych, že větší roli v tom mohlo hrát to, že to byl odsunutý Němec. Sám o sobě říkal, že on je ta generace, která se zapletla s mocí. A vlastně potom spoustu úsilí věnoval tomu, aby se nějak vyrovnal a smířil s tou svojí minulostí i se sebou samým. A byla to taková krátká životní zkušenost, když si vezmeme, že mu bylo 18, když po maturitě tedy byl odveden na frontu. Tak, jak už jsem říkala, ten jeho otec se přiklonil k těm myšlenkám tedy nacistickým a to působilo i na jeho rodinu. Takže Otfried Preussler vlastně těmito myšlenkami nějak byl zasažen a určitým způsobem ta propaganda tedy působila, jak se projevilo i v tom jeho dílku, které napsal. To je takové to jeho selhání tedy, které v tom jeho mládí najdeme, ale on potom, když člověk čte všechny ty jeho další knížky, tak tam už nějaké stopy tohoto příklonu tedy k té ideologii nacistické vůbec nenajdeme. On naopak, ty knížky jsou tak plné, dalo by se říci, dobrá, odpuštění, i ty pohádkové postavičky, ať už je to ta čarodejnice, která zase je to ta dobrá čarodejnice, Vodníček, není to zlá postava, naopak ty postavičky jsou tím, co on zažil na frontě a potom v tom zajetí, tak myslím si, že z jakéhokoliv příklonu k nacismu naprosto vystřízlivěl. Na tom se shodnou ti, kdo se jeho dílem zabývají, že zejména jeho román Krabat, který rozhodně není knihou pro děti, je to kniha pro mládež, ale i pro dospělé, ve které on zpracovává lužicko-srbskou pověst o Krabatovi, čarodějovi učni, je právě tato kniha je jedním ze způsobů, jak se vyrovnával se svou vlastní minulostí. Je to kniha o tom, jak snadné je podlehnout černé magii a zaplést se s mocí a jak velmi obtížné je potom se zase dostat zpátky na světlo, ale že to není nemožné. Vlastně to hlavní téma je, že všechno to zlo překoná láska, což tady bylo i v případě Preusslerových, což je až takový jako pohádkový příběh, kdy on se tady ještě stihl zasnoubit, byl odveden na východní frontu, kde potom padl v roce 1944 do zajetí a v tom zajetí zůstal
až do roku 1949. Ta jeho milá na něj čekala celou dobu, když se potom vrátil z toho ruského zajetí, tak se hned vzali, zůstali spolu celý život. Měli spolu 3 dcery a myslím si, že Otfried Preussler byl i úplně skvělým učitelem, oblíbeným učitelem. On učil dlouhá léta, potom se stal tedy tím profesionálním spisovatelem, který psal pro děti, ale ať už z fotografií nebo z nějakých záznamů, nebo především z těch jeho knížek, na mě působí jako člověk, který byl velice hodný, laskavý a měl v sobě spoustu humoru a takového laskavého přístupu nejen k dětem, ale i k tomu svému životnímu osudu, kdy si myslím, že nezahořkl a i to, že se v těch knížkách vrací vlastně do krajin svého dětství a do země, z které vzešel, tak je to všechno takové poetické, něžné, laskavé a je z toho znát, jak moc to tady měl rád a ty vzpomínky na ten domov a na místa, která zažil jako kluk, tak v něm zůstala navždycky. Otfried Preussler začal psát hned na počátku 50. let, ale opravdový úspěch zaznamenaly až jeho knihy pro děti Vodníček v roce 1956 a o rok později Malá čarodějnice. To byla také první Preusslerova kniha, která vyšla česky v roce 1964 v překladu Jitky Bodlákové a s ilustracemi Miloslava Jágra. My ale všichni známe spíš pozdější vydání z obrázky tvůrce známých večerníčků o Malé čarodějnici Zdeňka Smetany. Otfried Preussler také převyprávěl pro německé děti Kocoura Mikeše Josefa Lady. Za tuhle knížku dostal v roce 1963 cenu Jugendbuchpreis. Její hrdinové se tak dostali i do televizní reportáže Südwestrundfunk. Preussler erhielt den Preis für die wohlgelungene Nachdichtung Kater Mikesch des verstorbenen tschechischen Schriftstellers Josef Lada. Das Buch erzählt die Erlebnisse des sprechenden Katers und seines Freundes Pepik. Schweinchen und Ziegenbock sind mit von der Partie. V druhé části reportáže teď uslyšíte i samotného Preusslera, který odpovídá na otázku, jak by měli psát autoři knih pro děti. Aby přibližně vyjádřili to, co si sami jako děti přáli, touhu po dobrodružství a touhu po neobvyklém světě, říká autor. Ich finde, es sollte so sein, dass die Leute, die Kinder und Jugendbücher schreiben, darin ungefähr das zum Ausdruck bringen, was sie sich selbst als Kind gewünscht, erträumt, erwartet. Sicher, ja. Sehnsucht nach dem Abenteuer und die Sehnsucht nach dem Besonderen der Welt. Otfried Preussler měl moc rád Ladova Mikeše a hodně si přál ho zprostředkovat německým čtenářům, ale on to přeložil a vůbec tím nebyl spokojený, protože ten překlad nevystihl všechny takové ty slovní hříčky a legrácky, které v té knížce jsou, takže on se potom rozhodl, že to převypráví. To taky udělal, ta knížka vyšla a je zajímavé, že na základě tohoto jeho převyprávění se potom překládala do jiných jazyků. Takže nepřekládala se z toho originálu Josefa Lady, ale z toho převyprávění, které on udělal. On na to vzpomíná v rozhovoru s Petrem Chudožilovem z roku 1999, kde říká, když jsem přeložil z češtiny Kocoura Mikeše, byl jsem okouzelen šarmem života na staré české vesnici, života prostoupeného humorem. Od Mikeše jsem se naučil něco, co je pro mě mimořádně důležité. Vyrostl jsem totiž ve víře, že Češi jsou něco docela jiného nežli moji Němci. Při četbě Mikeše jsem však zjistil, že jsme si mnohem blíže, než jsem si myslel, už například ve způsobu řeči. To dříve nikdo neviděl, anebo nechtěl vidět, alespoň v mé generaci. Toto jsou 60. léta a mně přijde, že to je strašně důležitý krok na cestě k jakémusi vyrovnání i smíření. Počátkem 60. let vyšla také jedna z nejúspěšnějších Preusslerových knížek, která je velice populární v Německu a skoro neznámá u nás. Der Räuber Hotzenplotz, loupežník Hotzenplotz. V roce 1971 pak vyšel Krabat, o něco později pak vznikl podle této předlohy slavný film Karla Zemana. A to byl také začátek šťastné spolupráce Otfrieda Preusslera a českých filmařů.
On se začal sem vracet tak jako další, ti takzvaní sudečtí Němci se začali vracet a jezdit sem na návštěvy tak zhruba od poloviny 60. let. On potom nejen, že se vracel na místa, kde prožil kus života, ale jezdil k nám i pracovně, protože začal spolupracovat jednak na filmu Čarodějův učeň a také na Malé čarodejnici. A jak shodně popisují jak Karel Zeman, tak Zdeněk Smetana, mluvil s nimi česky, mohl mluvit česky jak se Zdeňkem Smetanou, s kterým dělal Malou čarodejnici, tak s Karlem Zemanem, s kterým dělal Čarodějova učně. A tu češtinu měl na velmi dobré úrovni, si ji uchoval. Vzpomínají na něj jako na člověka, s kterým se jim moc hezky pracovalo. Sedávali spolu nad těmi scénáři a vznikly krásné filmy, které byly úspěšné u nás i ve světě. Získali řadu cen. Krabate. Někdo mě volal. Přijď do mlýna na Černé vodě. Ten film Čarodějův učeň. Film je vlastně německo-českou koprodukcí a dokonce je to tak, že ho iniciovala německá strana Süddeutsche Rundfunk, jedna z televizních stanic v západním Německu, která už měla za sebou zkušenost se spoluprací s Karlem Zemanem, ho skutečně oslovil na začátku 70. let s tím, jestli by nechtěl ten román sfilmovat. On s tím souhlasil a protože tehdy ještě neexistoval překlad do češtiny, tak si nechal knihu přeložit. Provizorně ten překlad ale nikdy nevyšel a myslím, že se ani nedochoval. A následně se setkali i několikrát s Otfriedem Preusslerem nad tím námětem a nad scénářem a pokud vím o tom, tak mluví dcera Karla Zemana, která na tom filmu také spolupracovala, tak mezi nimi dokonce vzniklo i přátelství. Pan Preussler přijel tehdy do Gottwaldova dnes Zlína, kde Karel Zeman žil a kde měl ateliér. A Karel Zeman se rozmýšlel, jestli do toho půjde, protože si říkal, je tady žijící autor, možná bude citlivý na to, že některé věci z té knížky se budou muset vypustit, protože ta filmová řeč je jiná. Ale vzpomíná jeho dcera, která tehdy jako velmi mladá výtvarnice tatínkovi s tím filmem pomáhala, že tatínek brzo tyto obavy opustil, protože zjistil, že s panem Preusslerem se domluví krásně, že on to naprosto chápe, že filmové zpracování bude jiné než je v knížce. Oni se začali pravidelně vídat. Karel Zeman byl velmi poctivý filmař, on všechny scény detailně rozkresloval, takže se setkával i nad tím jeho scénářem. A nakonec vznikl film, který kombinuje nejrůznější techniky kresleného filmu, ale i vlastně loutek, takže jsou tam ploškové loutky, ale ty loutky mají trojrozměrné hlavy. Tam je velmi zajímavá taková příhoda, kterou vyprávěla paní Zemanová, že hlavičky těch loutek, ať už toho mlynáře nebo těch jednotlivých chlapců, těch učedníků, dělala z moduritu a když modelovala hlavu mlynáře, která měla být taková hodně strašidelná a třeba s tatínkem přemýšleli, jak to udělat, tak vlastně pomohla náhoda. Ona tu hlavu vymodelovala podle otcova návrhu. Ten modurit se musel buď zapéct v troubě nebo se hodit do horké vody. A ona, jestli ta voda byla příliš horká, nebo jestli tam tu hlavu hodila nějak zprutka, ale každopádně ta hlava pukla. A ona s tím běžela za tatínkem a říkala, tati, podívej, se mi to nepovedlo, hlava pukla. A ten tatínek si prohlédl a říkal, ale to je přesně ono. To je jako kdyby mu ji někdo rozsekl sekírkou. Takže vlastně takhle vznikla ta hrůzostrašná hlava mlynáře z toho čarodějného mlýna. Ten film byl uveden na mnoha festivalech, získal spoustu cen a pan Preussler dokonce prý řekl, že ten film se mu líbí víc než jeho kniha, takže s ním byl velmi spokojen. Já jsem tady přinesla část dopisu paní Švarcové mému otci. Ludmila Zemanová čte na amatérském záznamu dopis, který dostal její otec Karel Zeman od vedení z televizní stanice Süddeutsche Rundfunk v době, kdy se připravoval film Čarodějův učeň. A ona tady říká, milý a vážený pane Zemane, pan Preussler právě opustil mou kancelář. 2 hodiny jsme seděli nad českým scénářem Krabata a pan Preussler se mě pokusil do něj zasvětit. To samozřejmě nebylo vůbec jednoduché, protože našinec
je netrénovaný na filmové scénaře číst. Přesto vám mohu říct, že jsem plná obdivu nad vykonanou prací a nad intenzitou a senzibilitou, s jakou jste, Láce, navodil atmosféru. Moje mínění potvrzuje, že se Krabat nemohl dostat do lepších rukou. Tolik jako profik jsem vycítila, doktor Elizabeth. Takže Preussler dokonce chtěl jí přesvědčit o některých věcech, které ona měla pocit, že by měly zůstat, jako v té knize. Ale sám pan Preussler říkal, ne, když se to udělá tak a tak. To byla opravdu jedna z nejlepších spoluprácí, které vůbec táta měl. No a co se týče Malé čarodějnice, tak tam ta spolupráce také vzešla z té německé strany. Taky byl vlastně Zdeněk Smetana osloven západoněmeckou televizí a vznikl jak celovečerní film, tak zároveň večerníček. A tam zase je zajímavé, že oba, jak Zdeněk Smetana, který měl dvě dcery, tak Otfried Preussler měl tři, tak oba vlastně říkají, že vložili vlastnosti svých dcer do té Malé čarodějnice. Do toho textu se promítly děti Otfrieda Preusslera a do té výtvarné části zase dcery Zdeňka Smetany. Opět zase ta spolupráce byla taková pohodová, vzpomíná Zdeněk Smetana, jak se také scházeli. Na pana Preusslera vzpomíná jako na takového vlídného člověka. On říkal, že mu připadalo, kdyby vystoupil z některé té jeho pohádkové knížky, že na něj působil velice takovým mladistvým dojmem a vycházelo z něj něco pozitivního. Z archivního rozhovoru Pavlíny Kourové se Zdeňkem Smetanou. No tak o tom panu Preusslerovi. On byl velice plodný spisovatel, že jo. No a tu Malou čarodějnici, tu já jsem nejdřív dělal jako film. Takže jsme se jako často vidívali, on jezdil do Prahy, já jsem jezdil do Mnichova a trochu byly problémy u toho filmu, teda byly problémy to přeložit. On to totiž psal pro mě česky, jenomže já jsem to převedl do takové filmové češtiny, že jo. A přestože mluvil perfektně česky, tak říkal, to je tak těžká řeč. Vy máte takových jako jemností, jo? No a ono u nich byl taky problém to potom namlouvat pro film, protože tady ta Boudalová, tam je asi 13 různých postav, ale všechny mluví a přitom ona se jako nějak neopičila, že jo, některý ten speaker se snaží všelijak. Ona to furt mluví jako Bohdalová, ale vevnitř je ta figura jiná. A Němci právě na to museli brát 13 herců, tam se nenašel. Němečka Bohdalová se nenašla. Dcera Otfrieda Preusslera Suzanne o otcových knihách napsala. Ve svých příbězích dokázal táta své tradiční české kořeny a náměty vyprávění ze svého dětství propojit se světem zdejším a dnešním a natchnout tím malé i velké čtenáře po celém světě. Silné pouto, které ho pojilo k přírodnímu a kulturnímu prostoru Čech, bylo tak říkajíc nezbytným předpokladem celé jeho literární tvorby. Svými příběhy tento svět kapku prosvětlil, dobrými kouzly ho trochu pozměnil a i dnes ještě se svými malými čarodějnicemi, velkohubými loupežníky a veselými vodníky nabízí chráněné koutky a prostředí pro narušený rozvoj hravé fantazie.
Nostalgickým návratem od Frieda Preusslera do rodné země je kniha Útěk do Egypta přes království české. Ožívají v ní dávno minulé časy rakousko-uherské monarchie i staré lidové Vánoce se zapomenutými obyčeji a lidovými betlémy. Německy vyšel tenhle roztomilý příběh v roce 1978, česky až v 90. letech. Oblíbený pražský farář Jiří Reinsberg, když tu knížku dočetl, tak o ní napsal. V rakousko-uherském povídání navozuje atmosféru, která nám připomene Járu Cimrmana, ale i koledy Adama Michny z Otradovic, které voní perníkem, vínem a dobrou pečení a zároveň provívají zbožností a tehdy pochopíme, že německy píšící Otfried Preussler zůstal věren géniu loci království českého. Novinář Jiří Peňáz, který o téhle knížce taky moc krásně psal a je to jeho oblíbená, tak ten o ní říká, že to je takový sen o české zemi. A ta knížka je opravdu půvabná i tím, že ji ilustroval člověk, který miloval rakousko-uherskou monarchii Adolf Born, takže tady se to tak krásně protlo v tom českém vydání. A je to knížka, která je zajímavá i tím, že Otfried Preussler, když se vracel do Čech, tak se tady setkal s panem Šolcem, s kterým se jako děti nepotkali, i když mohli, protože chodili v Liberci do stejné školy. A on, než tu knížku napsal, tak všechna ta místa s tímhletím pánem prošel. Procházeli vlastně krajinou jeho dětství, krajinu, kterou dobře znal. Dostali se i do míst, kde měl tu svoji babičku Doru, kterou měl tak rád, a ta vesnička Síkořice, ta je tedy vymyšlená, ale jinak všechna ta ostatní místa jsou reálná a byl to takový jeho návrat do dětství. Vracel se i do rodného Liberce a když byl v Liberci, tak on vlastně o tom říkal, že ten Liberec dnešní už není Reichenberg, že je to úplně jiné město a že možná mu to ty návraty svým způsobem usnadňovalo. On dokonce při jedné ze svých cest, kdy se byli podívat na dům, kde s rodiči bydleli, jeho rodiči si postavili dům, ve kterém pak rodina bydlela až do odsunu. A když se tam byli podívat, tak je ti obyvatelé, kteří v tom domě bydleli, pozvali na návštěvu a Otfried Preussler o tom mluví jako o velmi zvláštním zážitku, protože řada z těch předmětů v domě nebo zařízení byla jejich. Ti obyvatelé byli příjemní a milí, konverzace, myslím, probíhala také v pořádku, ale říkají, zjistil, že si všimli jisté nervozity a tak jim ukázali fotografii svého domu v Bavorsku, aby je zbavili nejistoty, která zřejmě pramenila z otázky, jestli oni třeba nevznesou nějaký nárok na ten dům. Ale toho si myslím, on byl skutečně vzdálený a už myslím, ani do Liberce se jakoby natrvalo vrátit ani vůbec nechtěl. Otfried Preussler je v Německu opravdu velmi, velmi známý, získal tam i řadu ocenění a na těch knížkách vyrostlo několik generací. A o tom, jaký vliv jeho knížky v Německu mají, tak moc hezky vypovídá sborník, který připravili k jeho tehdy 80. narozeninám. Pracovníci jeho domovského vydavatelství ve Stuttgartu, kde tedy vydával po řadu let svoje knížky, tak oni udělali takovou akci, že obeslali německé úřady i soukromé firmy a obeslali je s takovými recesistickými dotazy, které se týkaly jeho pohádkových postav. Takže například oděvních firem se zeptali, zda mají v nabídce speciální oblečky pro vodníčka, přizpůsobené jízdě na kaprovi. Na letiště zase poslali žádost, zda by v den Preusslerových narozenin umožnili start malé čarodějnici. No a ty došlé odpovědi svědčí o tom, jak němečtí státní úředníci, tak i firemní manažeři, opravdu důkaz toho, že na těch Preusslerových knížkách vyrostly a že i jako dospělí jsou ochotni přistoupit na tuhle hru a komunikovat v tom humorném recesistickém duchu. Takže pracovníci firmy Hugo Boss odpověděli například, že ve svém designerském týmu při nejbližší příležitosti navrhnou vytvoření oblečku se speciálním polstrováním pro jízdu na kaprovi a zároveň vodníčkovi nabídli účinkování v jejich reklamní kampani. Stuttgartské letiště zase úředním dopisem povolilo malé čarodějnici i jejímu Havranovi a Braxasovi start na koštěti, a to bezplatně, a letištní správa ani netrvala na nějakém potvrzení o způsobilosti k letu, protože napsali, že
Klientka ve svých 127 letech má už určitě velké zkušenosti s řízením koštěte a je to tedy dostatečné. Ale požádali, aby malá čarodějnice při startu prolétla kolem vyhlídkové rampy, protože určitě budou malí i velcí návštěvníci letiště rádi, když ji zahlédnou. Podcast o Otfrídu Preusslerovi připravili Hana Soukupová a Pavlína Kourová pro Collegium Bohemicum.